Takže slečno, jsou 8 otázek, každou hodnotíte dvakrát rovně díky tempu. Takže nebudu dát 4 body za 100%, budu dávat 2 body. Tohle je tak maximálně za půl bodu, teda, to je napsala. Rozdělené prostředky pro léčbu, prevenci, tam nemáte a všechno diagnostiku. Léčivo velmi různorodé, tady jste měla léčivo nebo směs ve formě tablet, čípku, jízdí, takže půl bodu. Pak máte 7. otázku, to je nám jenom něco stáno. Tohle, jo. Takže to máme tady. Takže se musíte zabývat, Dnešku tady máte něco napsáno a na to slyším, že to nepečtu. Takže 0 bodů. 6. otázku nemáte nic, 0 bodů. A máte tady 5. otázku. A 5. otázka zní, čeho je vyráběn přírodní plasty. Správná odpověď je přírodní makromolekulární prozornostní sloučení chemickou úpravou. Počítem třeba celulóza, bílkoviny, přírodní kaučuk a podobně. Když se nám ta makromolekulární látky, bílkoviny, kaučuk. Takže já jsem tady sám z čeho makromolekulární přírodní látek vyráběn přírodní plasty. Když mám dostal podle těch bodů, je to málo. Takže je místo. Ale jste dělal první roku poledně chyby, že jo? Takže jste na prvního roku. A kolik jsme teď jenom hodně? No to můžete si právě kolik jsme teda, to je zkoušečná ranová, teda no. Jo. Jo. To ještě taky týká pana Kerčo a Krčilánové. Já jsem vám ale říkal, že vám můžete vás. Já už to nechám ještě. Slyšno, tam krásná 4,61. Máte tady 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 6 větek. Dobrá, budete zkoušená ještě jednou, a to zvládí celého pololetí, a to ústně, a to ve čtvrtek. Pane Šele? Ano. Od pololetí to je od těch vitaminů do základu. Že jaké jo, že a to ty vitamíny. Já jsem vám už jednou říkal, teda, jako, týdově jste tady byla, tady tam nebudu dohadovat, jestli to byla nebo nebyla, takže my jsme měli v tomto druhém pololetí,
školní ministerstvo začalo organizovat chemii.